Jasně, to je ono, běž si svoje, to je ono. Neodpočívej, běž po něm. Odpočneš potom, dělej. A neodpočívej, běž po něm. Začni. A přední musí. Tady, hodně, opakuj, hoď do něho. Zkracuj závod. Po něm, začínej. Nečekej! Dané, začni! Po něm, po něm! A začínej! Pěkně začínej! Jo, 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 běž po něm, po něm, po něm, po něm! Po něm, po něm! Musíš začínat! Spotky, nějaký spotky tam šupni, pojď! A po něm začínej! Neodpočívej! Začni! Ruce nahoru a začni! Začínej! Pojď po něm, po něm! Spotky! I spotky pojď! Drž ty ruky nahoře. Drž ty ruce nahoře. Ruce nahoře. Já nečekej. A začni. Už začni. Dane, začni. Nestůj! Po něm, Dané! Musíš začínat! Musíš začínat! Jo, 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 běž po něm, po něm, po něm, běž po něm! Drž ho v těch provázech! Pojď po něm, pojď. Začínej, je to pěkný, Dane, začínej, začínej, nenech se. Pojď, Dane, do jího, pojď do jího. Musíš začínat, Dané. Nohy, nohy. Začínej, Dané. Boxuj! A začni! Pojď, Dané.
začínej, Dani! Musíš začít! Dani, začni! Začni, pojď, běž po něm! Volci střed, toto utkání na body vítězí roku modrý Endemar Tudo, na Unesku Výdala.